Je dobře mluvit i o případech zneužití, když už dotyční, kteří zneužívali, jsou mrtví. Je to vůbec dobře? Někdo mi říkal, o mrtvých se má přece mluvit jenom dobře. No, myslím, že to ani neděláme obecně. Třeba o Hitlerovi nemluvíme jenom dobře, nemluvíme dobře ani jenom o Stalinovi a vlastně dějiny se snažíme vždycky uchopit tak, abychom se poučili z toho, co se stalo, nebo alespoň bychom to tak měli dělat. A kdybychom o lidech chtěli mluvit jenom dobře, pak bychom se nemohli poučit z chyb, které udělali. Takže proč by bylo fajn, abychom otevírali i případy zneužití tam, kde už jsou dotyční mrtví? Tak především a první věc je, že je to důležité pro oběti. Je pravdou, že pro některé oběti to může být náročné. Už ten dotyčný zemřel a myslí si, že už je to všechno pryč a někdo jiný, kdo byl zneužitý, to téma otevře. A oni se musí vrátit k tomu tématu. Třeba nechtěně. Ano, v tom případě je samozřejmě nemůžeme nutit, aby o tom mluvili, ale to platí vlastně o všech obětech. Nicméně pro ty, kteří o tom mluvit chtějí a mohou, tak je to velmi důležité. Je to důležité i pro nás, abychom jim mohli pomoci, aby nezůstávali bez pomoci se svými problémy. No a pak je také důležitá věc, že se můžeme vlastně poučit. Můžeme opravdu vidět v celkovosti tu problematiku, zjistit, jestli, když někdo tvrdí, že jsou to jenom z nedávné minulosti věci, tak se můžeme dozvědět, že možná to tak úplně není. Já sám jsem slyšel vyprávět jednu ženu, která už bylo asi 70 nebo 80 let, která mi vyprávěla o tom, jaký zneužíval duchovní, když byla ještě velmi malá. To znamená, je to důležité pro ty oběti, které jsou ještě živé, ale je to důležité i pro nás jako pro církev, abychom rozuměli tomu, jak se to dělo, kdy se to dělo, z jakých okolností se ty věci děly, abychom se prostě mohli poučit. A je to pro nás i pro oběti důležité, abychom mohli nabídnout pomoc a oběti, aby pomoc mohli přijmout, aby se jejich stav mohl zlepšit. Tedy tohle část je velmi důležitá. A pak si myslím, že je to důležité i pro ty, kteří už zemřeli a něco takového udělali. Protože si nemůžu představit, že se setkáte tváří v tvář s Bohem, s jeho plnou pravdou, s jeho plnou láskou a pak byste nechtěla, aby se pomohlo těm, kterým jste nějakým způsobem ublížili. Já nevím, jestli ty lidé skončí v očistci v nebi nebo v pekle, ale pokud jsou nějakým způsobem na cestě k Bohu, pak si myslím, že si nic jiného víc nepřejí, než aby se to téma otevřelo, aby ti, kterým ublížili, aby jim bylo pomoženo. A tak si myslím, že to pravidlo o mrtvých jen dobře je vlastně dost špatně a dost nekřesťanské. Spíš to připomíná něco pro mě pohanského, protože v Bohu máme naději a myslím si, že i pro tyto lidi je nějaká naděje, ale neměli bychom ji schovávat do mlčení. Naopak, do pravdy, která nás osvobozuje.